Za poslední 3 roky dokázalo město Janov zrealizovat několik projektů, které významně změnily jeho podobu. Pojďme se tedy podívat, jak to všechno probíhalo. Vše začalo v roce 2013 vybudováním kulturního areálu v prostoru za budovou městského úřadu. Větší kulturní akce se do té doby konaly na náměstí před úřadem. Místa bylo sice dost, ale práce se zajištěním potřebného zázemí pro návštěvníky, účinkující a pořadatele byla vždy poměrně náročná. V novém kulturním areálu mají účinkující k dispozici zastřešené pódium se šatnou, občerstvení se podává ve vybavených altánech a návštěvníci si mohou odpočinout v pergolách. Pro děti jsou v zadní části areálu postaveny hrací sestavy. Travnatá plocha areálu byla vyrovnána, byly dobudovány chodníky a zpevněné plochy. Poslední úpravou byla meliorace celého pozemku. Celkové náklady činily zhruba 500 000 korun, které obec zaplatila z vlastních zdrojů. Akce pod širým nebem máme zajištěny, ale co například plesy, karnevaly nebo zábavy? Pro tyto účely odsouhlasilo zastupitelstvo Janova přístavbu společenského sálu. Výkopové práce na přístavbě k zadní části budovy městského úřadu začaly koncem srpna 2015. V rekordním čase byla stavba dokončena. V prosinci téhož roku již proběhlo slavnostní zasedání zastupitelstva spojené s adventním posezením s občany. První společenskou akcí v novém sále byl valentýnský ples v únoru 2016. Můžeme směle tvrdit, že Janovský sál je jedním z nejhezčích společenských sálů v širokém okolí. Proto je také využíván k soukromým akcím, jako jsou například svatby nebo oslavy výročí narození. Společenský sál vybudovalo město Janov také z vlastních zdrojů. A to jste prý postavili za 3 měsíce? Ano. Za 3 měsíce, chápete to? 3 Za 3 měsíce a 1 000 000 korun. Nechtěli byste tu postavit barák? Za 3 měsíce, za 1 000 000, já bych to bral hned. Z fleku. Ale Objednávám si barák. práce. Spousta práce, ale tak Spousta krásný. práce. Krásný, máte to fakt nádherný. Zdálo by se, že stavby kulturního areálu a společenského sálu byly jakýmsi zahřívacím kolem pro rok 2016, který byl ve znamení hned několika stavebních akcí. Jako první začala stavba parkoviště po celé délce silnice před budovou městského úřadu. Stavba parkoviště byla zahájena 21. dubna odbagrováním původní zeminy v potřebné šířce. Rozšířením silnice o 2,5 metru se vyřešil letitý problém, kdy díky nedostatku místa musela auta parkovat na travnatém prostoru mimo silnici. Práce na stavbě parkoviště prováděla firma Stacker z Bruntálu. Pro parkování bude využito i prostranství před budovou bývalého kulturního domu. Kolem tohoto dosud nevyužitého prostoru bude postavena opěrná zeď. Terén bude dorovnán a vyasfaltován. Další parkování je možné před bývalým hostincem. Město Janov tak získá v prostoru kolem náměstí celkem 24 parkovacích míst.
V měsíci červnu započaly stavební práce rovnou na 3 místech Janova. Novou podobu má získat náměstí, proběhne oprava části hřbitovní zdi a kapliček a několik úseků místních komunikací dostane nový asfaltový povrch. Pojďme se tedy podívat, jak to všechno probíhalo. Díky svému historickému vývoji hornického městečka má Janovské náměstí podobu a velikost, kterou každý návštěvník obdivuje. Najdeme zde historické památky, jakou je socha Neposkvrněné Panny Marie z roku 1739 a hornický památník z roku 1890. Původně na něm byla umístěna socha císaře Františka Josefa. Současný vzhled památníku je již značně omšelý a proto město Janov přistoupilo k jeho celkové renovaci. První fáze renovace spočívala ve vrácení původních rohových sloupů na své místo, tak jak je vidíme na fotografii z roku 1941. V poválečných letech byly tyto žulové sloupy spojené řetězy z neznámých důvodů odstraněny a desítky let ležely v depozitáři Janovského úřadu. Nyní se opět vrací na místo, kam již více než 100 let patří. Hornický památník tak získal důstojný vzhled, který si bezesporu jako symbol historie hornického města Janova zaslouží. Co se týká samotného náměstí, zastupitelé rozhodli dobudovat asi 50 metrů chodníku parkem v trase od bývalého hostince k budově městského úřadu. V parku tak vznikne jakási křižovatka rozdělující prostor na pomyslné čtvrtiny. Usnadní se tak i pohyb chodcům, kteří, pokud si nechtěli krátit cestu přes trávník, museli dříve celý parčík obcházet. Práce prováděla firma Smekal z Jindřichova ve spolupráci s pracovníky úřadu. Pomyslnou třešničkou na dortu v procesu zkrášlování Janovského náměstí budou metr široké okrasné záhony. Ty budou lemovat nový i původní chodník po obou stranách. Stejná úprava bude provedena kolem silnic přiléhajících k travnatým plochám parku a travnaté plochy vedle budovy pošty. Záhony budou vyloženy bílým vápencem a osazeny okrasnými travinami, kulovitými kultivary tůjí a několika druhy trvalek. Projekt počítal s výsadbou stromů jak v parku před úřadem, tak na prostranství vedle budovy pošty. Byly zde vysazeny okrasné třešně, sakury a několik jedlých jeřábů. Zahradnické práce prováděla firma pana Hakena z Osoblahy. Nejoblíbenějším stromem se zcela jistě, alespoň co se týká dětí, stane kavkazská jedle, vysazená přímo před budovou městského úřadu. Posláním tohoto druhu jedlí je totiž stát se vánočním stromem. Právě pro tyto účely byly vyšlechtěny. Letos poprvé si naše jedlička odbude svoji premiéru při slavnostním rozsvícení vánočního stromu spojené s mikulášskou nadílkou. Náměstí bylo zrekonstruováno v objemu financí zhruba 800 000 korun. Dotace činila 300 000 a 500 000 korun hradilo město Janov z vlastních zdrojů. Dokonalý dojem upraveného náměstí podtrhují nové parkové lavičky a 2 kamenné ostrůvky, opět osázené okrasnou zelení. Silnice nahlodané zubem času jsou problémem znepříjemňující život obyvatel v každé obci. Vedení Janova přistoupilo k opravě celkem 5 úseků místních komunikací.
Jednalo se o novou silnici ke kulturnímu areálu s ukončením až u přístavby společenského sálu. Nový asfaltový povrch dostane také silnice od Bytovek směrem dolů kolem budovy úřadu. Tento úsek bude zakončen vyasfaltováním nového parkoviště u bývalého kulturního domu. Další 3 úseky silnice se opravovaly na takzvané spodní ulici, vinoucí se kolem toku říčky Osoblaha místním názvem Petrovický potok. Práce na všech 5 úsecích prováděla firma Careta Bruntál. Bylo položeno 3010 metrů čtverečních asfaltového povrchu a rozsah investice byl 1 440 000 korun. Ministerstvo pro místní rozvoj poskytlo dotaci ve výši 670 000 korun. Zde bylo potřeba sladit opravy jednotlivých úseků cesty s pracemi povodí Odry, které muselo přistoupit k opravám koryta říčky. Na několika místech musela být vystavěna opěrná zeď a zpevněny břehy, aby byla zajištěna stabilita cest v problematických úsecích. Práce na úpravě koryta potoka probíhala až do konce měsíce října. Dominantou Janova je bezesporu kostel Nejsvětější Trojice. Přilehlý areál hřbitova, především hřbitovní zeď, byly opět ve špatném stavu. Dle dobových fotografií byly do hřbitovní zdi vsazeny kapličky s vyobrazením motivu křížové cesty. Během desetiletí bez oprav a údržby se kapličky místy zcela rozpadly. Také hřbitovní zeď byla v některých místech velmi silně poškozená. Město Janov se pustilo do oprav západní části hřbitovní zdi, včetně 5 kapliček křížové cesty. Vzhledem k opravdu dezolátnímu stavu se některé kapličky musely zbourat a znovu dostavět. Všechny práce probíhaly pod dohledem památkové péče. Do budoucna se plánuje i oprava novogotické a novorenesanční kaple s kopulemi. Práce prováděla opět firma Smekal z Jindřichova. Celá oprava vyšla na 320 000 korun a město Janov získalo dotaci z Moravskoslezského kraje ve výši 170 000 korun. Co říci na závěr? Město Janov zainvestovalo do úprav, rekonstrukcí a vybavení kolem 4 milionů korun. Poděkování patří zastupitelům obce, kteří při svém rozhodování kladou na první místo spokojenost a zkvalitnění života obyvatel Janova. Děkujeme také dodavatelským firmám a všem, co se podíleli na celkovém výsledku.
Město Janov má velký potenciál stát se ukázkovou obcí Osoblažska. Tak držíme palec a přejeme spoustu elánu a úspěchů do dalších let.